Ahoj šlejcháci a šlejchačky. Vítám vás u dalšího rozbalování balíčků od vás. Už jsem moc zvědavá, co všechno jste mi poslali, nabalili a zabalili, protože budeme rozbalovat 4 balíčky. A to 2 velké a 2 malé. Nejdřív vám je všechny ukážu. Možná, že někteří z vás, no ne, možná určitě poznáte, že je to právě ten od vás, takže mi napište do komentářů, kdo je kdo, protože bych to ráda věděla, abych vám mohla poděkovat ještě v komentářích. První je tento bílý, ten je veliký, pomalu se mi nevejde na kameru. Pak tu máme tenhle, ale on je tak nádherně zabalený, protože tady jsou všude samolepky, všude tady jsou nalepený koníčci. Opravdu moc krásný balíček. A pak tu jsou ještě tyhle dva. Takhle. Ne, počkat, tam jsou ty adresy. Takhle. Jo, takže ještě takhle dva tenké. Tak, to máme pro toto rozbalování a já jsem si tentokrát připravila nůžky, abych se tady s tím zase nemusela prát. No, to je na úvod asi všechno, tak jdem na to. Takže začneme tím prvním balíčkem. Tady tím placatým, na to nůžky nepotřebuju. A kouká tam na mě něco zeleného. Tak, ještě něco tam je, ještě něco. Je to všechno. Bych tam něco nenechala, už je to prázdný. Tak, máme tady nějaký barevný papírek. Jo, to je hezký. Tady si dal někdo práci. Kreativní. Tady to bude asi dečka se srdíčkama. Dečka z filcu, to je takový ten jemný materiál, který nemusíte obšívat, protože se nepáře. Z toho jsme taky už něco vyráběli, to se podívejte na tutoriály. No, a pak je tady tenhle dopis. Jo, počkat, ještě nějaký balíček. Dopisek. Takže. Ahoj šlejchko Bylko, já jsem Nelča. Baví mě tvoje videa, jsou moc krásné a inspirativní. O šlejch jsem se díky tobě hodně dozvěděla. Jsi v tom, co děláš, moc dobrá. O, to je tak potěšující. Jsi strašně sympatická a chytrá. Jo, to nevím, jak poznáte z videí, že jsem chytrá, ale děkuji za kompliment. Celá se červenám. Mimochodem, tady je důkaz, jo, já jsem dneska celá v červeným. Doslova od hlavy až k patě. Pokračujeme ve čtení. Bez tebe bych nebyla tam, kde jsem teď. Je mi jen 10 let. Asi si říkáš, že si píšeš s dětskem, ale jsi skvělá. Ty to zvládneš. Vůbec ne. Já jsem ráda za všechny věkové kategorie, které mě sledují a je mi jedno, jestli vám je 6, 10, 15 nebo 30 možná. No to je jedno. Otázky. První. Jak dlouho už natáčíš? A to může být úkol pro vás. Podívejte se na seznam všech mých videí a mrkněte se na úplně první video. Před kolika lety bylo natočeno. A zjistíte to hned. A možná zjistíte, která videa jste ještě neviděli, takže šup do toho. Teda až po shlédnutí tohohle videa, prosím. Za druhé. Jak to jde ve škole? Mizerně. Teda já teoreticky už ve škole nejsem, ale to vem čert, to někdy jindy. Za třetí, jak se máš? Furt stejně. Za čtvrté, kolik máš šlajch? Tady bych věděla. Něco přes 130 možná. Ale až bude ukázka šlajch, můžete je spočítat. Za páté, jezdíš na koni? Teď nejezdím, jezdila jsem dříve. Pak jsem na to přestala mít čas. PS, obsah jsem nepsala. Doufám, že vše poznáš. Ahoj. Jo. Takže tady už nám zbývá jenom ten malý poslední balíčíček. Teď koukám, že to je vlastně obal Harryho Pottera. Co pak to je? Vypadly na mě nějaký gumičky.
Já teda nechci nikoho urazit, ale jo, takhle, já myslela, že to je jakože nějaký tvar a on to je náramek a já už jsem chtěla hádat prostě, co to je. Ne, tak dobře, beru zpět. Je to náramek. Moc děkuji za tento malý pozorný balíček a jdeme na ten druhý malý balíček. Budu potřebovat nůžky nebo ne? Asi radši, jo, ale nechci tam nic rozstřihnout. Tak opatrně. To takhle načnu. Je. Já jsem něco roztrhla. Sakra. Ne, to prostě... Já to nechci... No, tak to je skvělý. Takže já jsem si právě teď asi roztrhla kus nějakého obrázku a to jsem teda fakt blbá. A on byl nalepený takhle úplně k vršku na to. Ach jo. A já říkám, ne, nepoužiju nůžky, no. Jsem to zvorala. Tak jo. Já se strašně omlouvám tomu, kdo tohle to tvořil, protože jsem mu právě zmařila dar sama pro sebe. Ale to jsem opravdu teda nechtěla. Ach jo. No, měl to být jako obrázek, no. Koukejte. Krásný koník a já mu takhle utrhnu nohu s ocasem. Ach jo. No nic, já to zkusím slepit. Ale děkuju, koník je krásný. Bude tady někde dopisek. Jo, tady. Dopis přečti jako první. No. Tak já jsem jako první roztrhla dárek, no, ale tak... Ach jo, já on je slepený. Ah, dobrý. Tak, je, koukejte na ten nádherný. Tak tohle opravdu, opravdu krásný dopis. To je nádhera. Pro šlajchkobylku.cz. Ahojky, jsi jedna z mých nejyoutuberek a jsem strašně moc ráda, že jsem ti mohla zaslat tento balíček. V balíčku narazíš na obrázky a jiné věci ti nebudu sem psát, protože by to potom nebylo překvapení. Ano, to je chytré, přesně, tak se mi to líbí. Omlouvám se ti za možné gramatické chybky. Díky moc za tvá videa a za to, že tu s námi jsi. Omlouvám se ti za můj škrabopis, jak na obálkách, tak i tady v dopise. Já myslím, že tohle není škrabopis, to jsem viděla už jako horší. A obrázek je nádherný. Tak tenhle dopisek, ten si teda určitě schovám k těm ostatním. Počkat, to nejsou očíslované, tak asi můžu rozbalovat, jak chci. Pozor papírové. Tak tím začneme. Já už si musím dávat fakt jako velký pozor. Takhle to zvršku. Opatrně. Jo, se bojím, že zase něco rozbiju. Magnetka. Je. To je dobrý. Tak to je fakt originální nápad tohleto. Jako úplně poprvé jsem si myslela, že ten kůň něco plive, ale pak mi došlo, že vlastně to je ruka, co mu dává mrkev. Ale jako magnet fakt dobrý. Tak to je opravdu originální dárek tohle. Tady máme něco napsaného. Vím, že jsi na komunitu psala, že máš už moc vytvořených věcí. No, to jsem psala. Takže předpokládám, že tady bude něco vytvořeného. Toho mám jako opravdu hodně. To pokud spíš můžete, tak spíš jako už nic nevyrábějte, protože já to fakt nemám kam dávat. Ale mám tady jednu podsedlovou dečku. Tak, podíváme se dál. Tady to vypadá na něco dřevěného. To bude asi bavlnka na vyrábění, což se moc hodí, protože z takového pěkného červeného provázku jde udělat ta dasca. Takže moc děkuju. Jdeme na tohle maličký. A tady je další a tahle je silnější. Takováhle růžová. Z tý budou pěkný parelky. Doufám, že se nebude párat. Doufám, že to je vidět hezky. Tak jo, tak to bude pěkné. A tady je poslední, nějaké flekaté to je. A je to takový měkký, takže to bude určitě... O,
To je takhle zavázané. Ten provázek si nechám, to bude perfektní. Se taky dá použít. Látka a provázek. Skvělý. Tak tohle byl vyloženě kreativní balíček se spoustou věcí na vyrábění. A z týhletý látky, která je taková, řekněme, deková, bude opravdu perfektní teplá deka. A tady na konci ty třásničky, to bude úplně skvělý. Provázek je taky krásný. Úplně, už ho vidím na nějakým westernovým setiku. Stejně moc rozvášňuju, bych řekla, ale nevadí. Tak, teď jdeme na ten vizuálně zvenku nejkrásnější balíček. Teď nikoho nechci urazit, ale on je opravdu perfektní. Má tady na vršku taky koníčky a prostě je takovej celý barevnej. Na to už si vezmu nůžky. Jdem na něj mrknout. Se mi to povedlo nějak bezpečně rozdělat. Tak, sláva. A podíváme se rovnou pěkně dovnitř. První tady máme do písek. No to je nádherný, podívejte se. To je tak krásně všechno zabalený a vyhraný. Ahoj, Šlejchko Bylko. Koukám na tvoje videa tak asi rok. A už za tak krátkou dobu jsem zjistila, že ty jsi ta youtuberka, kterou jsem dlouho hledala. Oho, tak přeju hezký zbytek prázdnin. Safra. To jsem asi měla otevřít trošku dřív tenhle balíček. Tak ahoj, s pozdravem Vikušák. Natáčíš ty nejlepší šlejch videa na světě, koukněte, to je krásný. Zostři se. To je opravdu moc, moc pěkný. Tak tehle ten dopis si nechám i s obálkou. To je opravdu moc hezké. Tak, jdeme dál. Moje fotka, tak to nebudu ukazovat na video, protože si jistě přeješ zůstat v anonymitě, ale já budu vědět, s kým si píšu. A fotka je moc roztomilá. Tak za ní moc děkuju. Ale koukejte, tohle to mám hrozně ráda. Pozor, kdo má sluchátka? Jdeme dál. Jdeme dál. Tady máme záložku. Nějakou uměleckou. Co to na tom všechno je? Nějaké tvary. No. A potom, wow, já tady vidím samý zajímavý věci, tak to budu asi vyndávat jako nějak postupně. Takže tady máme krmelec, šlajch. Pak, představte si normálně krmení šlajch, oves a pozor, strom. Opravdu mám tady strom. Nevím, co to je za značku. Nejde to tam vyčíst, ale hele, on je možná rozkládací, není. Já ho teda jako nechci rozbít, ale mám pocit, že by ty větvičky... Ne, nejdou sundat. Tak jsem se spletla. Ale mám strom a to se bude moc hodit, až budu potřebovat nějakou krajinu. Strom mi ještě nikdo neposlal, to je jako fakt super. O, sledujte tohle. Jsem to možná měla nechat na konec. Na repainta, tady mám kobylku. Tak, to bude... To si dám záležet. Aby to byl jeden z nejhezčích repaintů. Docela se na repaint hodí, kdyby si zase někdo myslel, že té kobylky je škoda, tak přesně modely tohodle typu, který mají prostě takovýhle různý znečištění a znehodnocení se na repaint skvěle hodí. A
Nemusí to nikoho z vás mrzet. Jdeme dál. O, tady máme něco na vyrábění. To se taky bude hodit, to jsou takové ploché špejle nebo něco takového. Takže za to moc děkuju. O, tady máme takovéhle chytníčky. Teda, co to je? To je normálně napodobenina šlajcha, ale v malinkatý verzi. Vy si pak poznáte, co to je za šlajcha. Jo, lipicánská klisnička z roku 2016. Snad jsem se nesekla. A tady máme samolepky. To jsou pravděpodobně ty, co bývají ke stáji, myslím. Tak, pak tu máme, co pak je tohle? Krmivo. No tak to je dobrý. Pytel s krmením. To je přilepené něčím. To je nějaká žvejkačka. Jo, asi aby to drželo. Tak to je super. Takže tady máme směs pro koníčky. A poslední jsou tu nějaké doplňky. Co pak tam všechno je za doplňky? Jinak balíček je prázdný. Tak, máme tady šlajch deku. Tuhle to červené vodítko, to je taky od šlajch. Červený teda nemám, to jsem snad ani neviděla ještě, že dělají i červený. A tady jsou, aha, nákrčáky, to jsi asi vyráběla. Takovéhle barevné. Jo, oni jsou pružný, tak to je dobrý. Takže to je všechno z tohoto balíčku. Já moc děkuji i za tenhle krásný balíček. Ten byl opravdu, opravdu nádherný. A jdeme se vrhnout na poslední, který je teda největší. Já do něj vlezu takhle ze strany. No a jsem moc zvědavá, co v něm bude. Uj. Už máme skoro jak Vánoce. Tady to je zabalený. Tady to je taky zalepený. No, teď už to snad mohlo jít otevřít. Aha, nepůjde. Ještě tady. Tak ještě moment, ještě ze spoda. Tyjo, to je nedobytný balíček tohleto. A sláva. Sláva. Ježišmarja. Je tu nějaký dopis, že bych začala tím? Jo, je tu dopis. Ahoj šlejchkobylko.cz. No nevím, no vůbec nevím, jak mám začít. No asi začnu tím, že jsem ti kopírovala jméno, to se ti omlouvám. Jinak doufám, že se ti balíček bude líbit. Jinak se ti omlouvám za škrabopis a hodně se omlouvám za chyby. Ale. A teď ti prozradím, co v balíčku. A já to nechci číst, já to nebudu číst. Já ten zbytek dopisu nepřečtu, protože si chci nechat balíček jako překvapení. Takže se jdu rovnou podívat, co v něm mám. A vystrčil tady na mě hlavu nějaký kůň. Takže jako to vůbec nevím, co je za koně, ale vypadá docela veselé. Ne, vážně, děkuju. Já jsem takovýhle koně podobný měla taky, když jsem byla malá. Akorát v jiný barvě. Tady je ještě asi nějaká dečka. Co tu máme dál? O, podívejte se. Scarlett. Uhlí. Tak to je dobrý. Děkuju. Co tak je tohle? Deník šlajchkobylky.
Aha, jakože knížka, tak to si může přečíst třeba Stella. Jo, ono to tady je očíslovaný. Aha, tak to jsem trošku jako to. Jo, tady ještě nějaký obrázek. Koník. Prostě koník. Ale já nemůžu. Jo, tady je jednička. Zabalený v novinách, to je ekologický. To je dobrý. Akorát, než se k tomu dostanu. Tak tohle je vodítko, to vidím. Má to tady háček, takže je to fialové vodítko z bavlnky. Dvojka je taková tvrdší. To vypadá na pokus o ručně vyráběné sedlo. Jestli to chápu správně, ale nějak úplně nevím, jak se. Momentíček, já to zkusím. Aha, takhle. A nebo by to možná mohla být i deka, teoreticky. No, každopádně děkuji. Podíváme se na trojku. Trojka je malinká. Je to pravděpodobně nákrčák, si myslím, že by mohl být tenhle ten kroužek. Čtyřka. Čtyřka, co to je? Červený kuličky. Tak, to se budu muset na tohle podívat do dopisu, protože tohle nevím, co je, ale mohla by to být teoreticky simulace jablek. Podíváme se. Já, kam jsem to, no to nevadí, já se podívám potom. Tak, teďka pětka. A ta je úplně jako tvrdá. Je, tam jsou zvířátka. Koukejte. Malinký koťátko. A králík? Zajíc? Možná? Něco takového? Ten na šestku, ta už je větší. Ježkovi boči, co to je? Mám takový pocit, že se to možná lehce poškodilo po cestě, protože já jako vím, co to je. Asi to měl být stojánek na sedla, ale tady se to zřejmě nějak nepodařilo dobře uskladnit, protože se to asi ujomí, ale nevadí. Nevadí. To se stává. Sedmička je poslední. Sedmička jsou, co to je? Aha, tady se nám taky něco rozlepilo. To mělo být asi takhle. A tohle mělo být zřejmě tomuhle. Takový postav si sám. Zajímavě vymyšlené, ale nevím, co to vlastně je. Koňská hlava v sudu. Nebo tak něco. Ale já si to přečtu. Já si to přečtu. Možná bych mohla někdy číst ty dopisy. No, nevadí. Jo, a ještě vlastně tady je něco. Koukejte. Ještě jeden kůň. A ten tady taky nemá značku, takže to taky nevím, co je. Každopádně je docela velký. Tak, to jsme rozbalili, teda já jsem rozbalila všechny balíčky, které jsem tu od vás měla, všechny čtyři. A za všechny chci opravdu moc poděkovat. Jsem ráda a moc mě potěšilo, že na mě takhle myslíte a že mi ty balíčky posíláte.
A pokud ještě nějaké zase přijdou třeba, tak určitě, určitě rozbalování bude. Co vám ještě můžu říct, když na to tak myslím teď, spousta z vás mi na Facebooku někdy v červnu, nebo kdy to bylo, nebo začátkem léta psalo všechno nejlepší k narozeninám. Prosím vás. Tam je falešné datum. Takže když na vás vyskočí na Facebooku, na mém profilu, že mám narozeniny, tak je nemám. Takže je to od vás hezký, že jste mi posílali spousta z vás narozeninové přání, ale není to správné datum. A já jako můžu vám říct, že mám narozeniny na podzim, můžu být konkrétnější, mám narozeniny v říjnu, ty pravé, ale na Facebooku na to vůbec nekoukejte, tam jsem prostě něco plácla. Jo, takže tak. No nic. Mějte se krásně, já se na vás budu těšit zase příště a ještě jednou všem moc děkuju. Ahoj!